Jsem George a dnes nekodím. Dneska budeme mít tady svůj stánek. A tady dneska budeme s Georgem a s Markem připravovat burgery. A já budu pravděpodobně docela dlouho u grillu, protože většinou u grillu to maso já. Já jsem chtěl odpočinout od práce. Dát něco nenáročného, nebo něco, kde nemusím zapojit hlavu a musím spíš zapojit tělo. Vždycky jsem chtěl pracovat v pivovaru. A díky naší akci Dnes nekodím se mi to snad konečně povede. Tyhle, to je práce. Škoda, že ta kamera nemůže přenést vůni. Protože tohle je dokonalý. Co to kurva je tohle? To je prostě 120 Není, gramů. Vole, to je blbost. Jo, aha, ono je to totiž posunutý. Posunutý, no, tak jsi debil, tak to srovnej. No, na začátku to bylo trošku jako vystrašidelný. Pod lipami zase nahoru a tam jsou lípy a z nich padá bordel. Je to pohoda. Kluci vzadu nestíhá, ale my tady vepředu to máme docela v pohodě, no. Kdybyste se divili, kam zmizel knír, tak věřte, že v sauně. Máme s sebou i nějaký pivčo, takže to můžeme večer zapít. Bylo to příjemný dopoledne s příjemnýma lidma. Není špatný. Moc dobrý. Výborný. Výborný. Musíme vyladit hlavně ten grill, že jo? Protože mně přijde, že to prostě moc nefunguje a je to divný, mělo by to fungovat prostě dobře. Ale každý měl si jednu větu.